Takže máme tady dva semifinalisty. Který z těchto dvou vtipů je vám bližší? To je past teda. A ještě, přátelé, bez brýlí, to bude ještě dvojná. Já můžu půjčit 1,5 dioptrie. Výborně. Dobrá. Takže poprosíme. Tak, sválně. No úplně jak nový. Turista bloudí po Vršovicích a strašně potřebuje na WC. V tom vidí barevný nápis Eurotoalec. Vejde do mramorem obložené místnosti, kde za pultíky postavají slečny v slušivých uniformách. A jedna mu vyjde vstříc. Dobrý den, co pro vás můžeme udělat? Turista se kroutí, no potřeboval bych využít vaše služby. Slečna se posadí za počítač, přejete si kabinu nebo vizuár? Kabinu. A dáváte přednost barvě modré, zelené, růžové nebo klasicky bílé? No třeba i bílou. Máte radši toaletní papír nebo vám vím, že současný hit s intimní sprchou? Papír. Výborně. Přejete si jednovrstvový, vícevrstvový, barevný, zvůní růží anebo svěží mentol. Stačí noviny. Retro řešení bohužel zatím nemáme v nabídce, ale děkujeme vám za námět k rozšíření našich služeb. Jako protihodnotu vám rádi poskytneme zdarma použití umývárny. Budete si přát hudbu klasickou anebo něco říznějšího? Zavěr turista. Ano, znám. Takže výběr operních árií. Skvělá volba. Budete platit kartou nebo v hotovosti? Turista vytáhne peněženku, zaplatí za papír, který právě vylezl z tiskárny a potom přes zuby předsedí. Tak kde je ten záchod? Slečna se pohledne, nakloní se k turistovi a pošeptá mu do ucha. No, neměla bych vám to vlastně říkat, ale my chodíme naproti do hospody. Tady máme jen zákaznické centrum. Tak. Já vás poprosím, pane předsedo. Zavolím vezmu, ukradnu vám. Takže dnešní... Statečný výběr a statečný provedení. Děkuji.